Většina z vás si nejspíš dovede představit, jak to funguje v knižním marketingu. Maki, psala mi Ola, že bude vycházet z těch 50 odstínů prokletých ran a že na to máme vymyslet nějakou kampaň. Nějaký video, příspěvek, nevím. Napadá ti něco? Připravte se na velkou pecičku a velkou bombu, která vyjde příští měsíc. 50 odstínů prokletých ran. Je tam všechno, co máte rádi. Vrány, prokletí i odstíny. Všech 50 odstínů černého peří, které si na vranách můžete představit. A k tomu hlavní hrdinka, a pozor, to není spoiler, je ztracená princezna. Tak si nenechte ujít 50 odstínů prokletých ran. Již příští měsíc u nás knihkupectví. A na Instagramu. Plánuje se nové vydání knížky, plánuje se způsob, jak ji co nejlépe zapromovat, aby se dostala do nejširšího okruhu čtenářů. Není tedy divu, když se v našich videích, nebo v našich článcích, nebo vůbec na profilech jiných knižních influencerů objevují jedny a ty stejné tituly stále dokola. A není tedy divu, když nám to po nějaké době tak trošku začne lézt na nervy, ať už jedné nebo druhé straně, a posteskneme si nad starými tituly, které dneska už nikoho nezajímají. I přesto, že ty staré tituly byly mnohdy fakt dobré, ale musí zůstat tam, kde jsou. Nebo spíš tam, kde byli. A už nejsou. A už nejsou. Ne, možná ještě jsou, počkej, ale... Počkej. Tam výborný jeden typ. Teďka to čtu znova a je to geniální. Zase to čteš? Jo. A to je zrovna knížka od Lainey Taylor, od které je Snínek neznámý, takže pokud se vám líbil, tak tady ta knížka se nejspíš už nedá sehnat, protože vyšla fakt dávno. Ta jednička jo, ale dvojka se nedá sehnat. A trojka se dá. No a tak jsme si náš celý Humbug tým vymysleli takovou spouru proti naší šéfové, to tě zkamím Oli. No a rozhodli jsme se jedno video natočit a věnovat ho právě těmto starším Young Adult titulům, na které už většina z nás pozapomněla. Míša třeba na většinu z nich pozapomenout nemohla, protože přece jenom v této branži je tak trošku, bych řekla, ta nejčerstvější ryba v rybníku. Tak to určitě no, hele. 3 roky, hele, nevím. Tak jako vzhledem k tomu, že my v tom jsme tak 5-6 let ostatní. To jo, ale teď už je další nová generace, už jsem i já stará. Ale jsou knížky, o kterých si myslím, že si vůbec jako nikdy neslyšela, nebo maximálně něco zaslechala. To je pravděpodobný, ale pravděpodobně jsem je stěhovala, když se stěhovala, takže jsem je aspoň viděla. Holky, nejprve napadlo, že bych mohla pouštět svoje stará videa, což jenom ta představa je natolik bolestivá, že to nejspíš i udělám, abych si znova osvěžila, kde je moje nějaká hranice tady toho sebetírání. Ale mě napadlo se podívat ještě dál, protože před videama jsem si vedla blog. Můj úplně první knižní příspěvek v roce 2014 byl o Hunger Games. Delirium. Delirium od Lauren Oliver. To bylo tehdy docela hrozně známá knížka, myslím, že to vyšla celá trilogie, ale já jsem v té době četla pouze první díl v angličtině a ta knížka byla tak nějak, řekla bych, zakončená takovým způsobem, že mi ani nepřišlo, že by to měla být trilogie. A to bylo v té době právě, kdy byl hodně známý Hunger Games a Divergence a ty trilogie, kdy první díl vám nastíní tu hlavní zápletku, ten svět, druhý díl je o tom, jak vzniká nějaká spoura a třetí díl je o svržení toho systému. Takže si to myslím... To si pamatuju, jak to vypadalo. A ježiš, jsem byla ta Oliverová, ona napsala i repliku teďka. Jo, což jakože to Delirium se mi asi líbilo mnohonásobně víc. Pak tady mám jednu trilogii, který vyšel i doplňkový díl, doplňková knížka z nakladatelství Kubu. Ta trilogie se jmenuje Drakie. Si taky pamatuju, protože jsem si nějakým omylem koupila tu doplňkovou knížku a začala jsem to číst a vůbec to nedávalo smysl. To je trilogie prostě o... Lidé chci se měnit draky, ne? Jako kmen lidí, nebo národ, nebo nevím, no, ale oni se mění draky, takže žijou tak jako distancovaný od zbytku světa, od zbytku lidí. A bylo to naprosto boží, já si pamatuju, že právě tady to byla jedna z těch prvních knížek nebo prvních sérií, který jsem si objednala. Další, a na to mám dokonce i video, takže to si pustíme. Ulala. To je hodně starý. A jedna z mých velmi, velmi... oblíbených trilogií, nebo prostě v té době jsem do toho byla tak strašně zaženaná a strašně moc mě to bavilo a... Zdravím všechny bohatské lidi, jmenuji Markéta, já vás vítám u videa, které bude plné smrkání a huhňání, jakož mám rýmu. V tomto videu... Já mám rýmu. ...svůdná trilogie od Wendy Higgins. Možná jste... To video si byste celý. Maki ho dala na linku je. Prostě svůdná trilogie. Uuu. Boží, naprosto boží trilogie.
ale to je jedna z takových těch jako trilogií, kdy si i dneska říkám, že to byl super nápad. Tam šlo vlastně o to, že máte, že jo, těch 7 smrtelných hříchů. Prostě na zemi existují ty padlí anděle, který každý představuje jeden z těch hříchů. Prostě tady existují na našem světě jako lidé a plodí potomky, který mají ty jejich hříchy jako dál mezi lidstvem jako roznášet nebo podporovat. Bylo to naprosto skvělé napsané. Já jsem se jakože s tou hlavní hrdinkou stotožňovala a ona měla takový zvláštní schopnosti, jakože byla schopná vnímat auru ostatních lidí a pak se právě zapletla se synem, který byl od toho padlého anděla smilstva, myslím, že. Aha. Což vzhledem k tomu, že ona byla taková čistá holka a on právě se snažil tady to jakože podporovat mezi těma smrtelníkama. Tak to bylo docela zajímavý, jako v té době a v tom věku. Tak. Zdravím všechny skvělé lidi. Mé jméno je samozřejmě Markéta a já vás vítám u nového videa, ve kterém vám přináším recenzi na trilogii Loď mezi hvězdami od Beth Rabbits. A předtím, než vám nastíním, o čem trilogie vypráví. Já jsem mluvila hrozně pomalu, jak pro dementy. Moje jméno je samozřejmě Markéta. To je takový to, jak to je teda v Humbug týmu. No moje jméno je Ne, ale Loď mezi hvězdami stále patří do dneška mezi ty nejlepší top trilogie, který jsem kdy četla. A taky jsem docela obrečela, že jsem ji prodala, že jsem ji poslala dál. To je naprosto boží a já vám to tady nemůžu vyspoilerovat, jestli se k tomu někdy dostane. To je o tom, že holka, její rodiče se zúčastní prostě kolonizace, nebo myšlenky kolonizace, jsou to nějaký věci, kolonizace jiné další planety a ona teda jede s nima, takže je v kryospánku. A najednou se probudí a probudí se sama a probudí se prostě do té obří lodě, kde už několik generací tam nějak ty lidé fungují a jsou strašně divní a ona postupně přichází na kloub tomu, proč jsou divní, že vlastně tím, aby tam nedocházelo k nějakým incestním poměrům, aby tam nedocházelo jako k degeneraci jako lidského genomu, tak je tam řízené rozmnožování a všechno je tam řízené hormonálně a je to fakt naprostá bomba. A jako absolutně nechápu, jak to, že dneska se podobné knížky jako neobjevujou takhle na tady tom principu science fiction. A ten konec, lidi, kteří to četli, tak naprosto chápou, co tím myslím. Pak tady máme The Duff. A když jsem začala točit vlastně videa o filmových zpracování a The Duff je knížka Vodka. A ošklivá? Ne. Tlustá kamarádka. Mm-hmm. Vodka. Ta knížka, to je taková ta jenom feel good contemporary. Mm-hmm. Já nevím, jestli jsi to četla, nebo viděla jsi film? Ty jsi neviděla film. Míša neviděla film, podíváme se někdy na film. Fakt je to dobrý, je to takový klasický, když si chcete podívat na nějaký film ze středoškolského prostředí, nebo si přečíst knížku, tak to je přesně něco, co byste si měli pustit a je to naprosto super. Pak tady dále bylo asi před 4 rokama, co mi YouTube ukazuje, hrozně často, a ještě možná dříve, protože té autorce vyšla tady knížka ještě dřív, skloňovaný jméno Rainbow Rowell. Nedej se, ne? Ne. No jo? Napsala i Nedej se. Jo, ale to byla právě jedna z těch novějších knížek. Úplně první tady vyšlo, je to od Joly, Eleanor a Park a potom Fangirl. A to jsou taky ty další feel good contemporary. I když teda Eleanor a Park byla jedna z těch trošku depresivnějších contemporary, když to Fangirl bylo prostě o dvojčatech, který jdou na výšku první rok a každá je úplně jako rozdílná a myslím, že psala fanfikce a právě to Nedej se je ta fanfikce. A to byla hrozně super knížka, jako fakt dobrý, fakt mě to bavilo. No a potom Mary Lou, že jo, a její legenda, trilogie. A to byla přesně jedna z těch trilogií, které mají tu správnou dílku, že nejsou ani moc krátké, ani moc dlouhé a... Ona to umí neutáhat, no? Jo, no nebylo to, přesně, nebyly tam žádný nějaký jako výplně, jen ale tak na oko. Ten konec. Ne, ten konec byl příšerný. Nebyl příšerný, byl to přesně takový, jaký to mělo být, že si ne. Člověk říkal, jo, možná bych si to představila trošku jinak, ale jo, je to hořko sladký, no. No, vlastně ani ne sladký, jenom hořký. Bylo to hodně hořký. Bylo to hodně hořký. Mělo právě hořký věci. Marky má recenze seřazený podle autora názvu hodnocení, což je trošku škoda, protože takhle nemůžu zalovit žádným archivu. Ale můžu si tady podívat na nějaký názvy, jestli mi nebudou povědomé. Caraval. Pamatuješ si Caraval? No jasně, to už je docela... To bylo hrozný. To bylo hrozný, jo. To bylo strašný, na to jsem se taky těšila, protože všude zahraničí to taky propagovali. A zahraničí to mělo strašně krásné obálky. Mhm, čistý. Ty jo, to si pamatuju, to jsou taky ty obálky s těma očima. Vůbec, no, to bylo hodně dávno, ještě předtím, než jsi začala ty. Etiketa a špionáž.
To si pamatuju, že jsem četla první díl. To byla snad trilogie a taky to bylo docela známý, docela čtený. Já jsem to nečetla, ale vím, že Alice Books se k tomu nějak vracela zpětně a že si to hrozně líbilo. Královna Tailingu, to si četla ty, že jo? No, Tailingu. Ale to mělo další díly. To je má tři díly, no. A to se ti líbilo, jak to jsem třeba vůbec nečetla. Já vím, že jsem se k tomu chystala. Jako ta jednička byla super. Trojka byla taková jako, že nevím, co si o tom myslet, ale trojka se vlastně jako tam vysvětlilo, co se tam děje. A přitom to přišlo úplně jako na ucho přes hlavu, prostě strašně složitý a úplně jako je to k tomu nesedělo. Ale to jednička byla super. Já mám pocit, že k tomu vyšly ještě nějaký další jako série, které měly s tím něco společného, ne? Nebo knížky, nebo to si asi platu. Nocte. Nocte je skvělý. To bylo hodně dobrý, ale ten druhý díl. To druhé Tavern bylo úplně, to je odpad. To ale... jako kdyby neexistovalo, tak jakože když skončilo, nebo když jsem dočetla Nocte, to je taky nejprvý takový contemporary, ale potom pff, ten Nocte konec. Je geniální. Jo, jo. Pokud jste ho nečetli, tak to si jako 100%. Jo, jo, ale jakože hlavně jak to bylo zakončení a potom se člověk dozví, že je druhý díl a říká si proč, co, jak, jakože ještě něco dalšího, jakože v momentě, kdy to dočtete, tak mě pochopíte, proč jo. Říkám ještě něco dalšího. A tu dvojku nečtěte, na to zapomeňte, o tý jsme ani neměli mluvit. Ne, vůbec. Ne, jaká, co, jaká dvojka? Ale já si starší knížek jsem chtěla doporučit. Pomsta a rozbřeska a první díl byl Růže a Dýka. Teď jsem to chtěla říct. To je naprosto geniální, to je Retelling na tisíc a jednu noc. Já jsem to teda nečetla, ale vím, že to bylo prý dobrý. A já jsem teda tisíc a jednu noc nikdy neměla ráda, já vůbec jako v té kultuře nějak netíhnu. Ale tohle bylo výborný, fakt úžasný Retelling, je to jenom duologie. A hrozně dobře se to četlo, to bylo fakt super. Jsi měla dlouhý videa, a máš dlouhá videa. Stříbrná kniha snů. To bylo o tom, že když usneš, tak si nějakým způsobem to nepamatuji, jak to bylo. Dostaneš do takové jako chodby. Takhle, ty tvoje sny se odehrávají v nějaký, dejme tomu, v obrovské místnosti, která jako se může měnit, můžeš tam mít hory, všechno. Ale z té tvý místnosti se můžeš dostat na chodbu. A na té chodbě jsou dveře všech ostatních. Okay. A ty jakoby se můžeš dostat do snu někoho jiného. A v tom snu ho třeba nějak jako ten sen mění, protože ty jsi tam jako vědomě už. Jo, takhle to bylo. Ty se do toho cizího snu můžeš dostat pouze, pokud máš u sebe věc, která patří tomu člověku. Aha, okej. A bylo to hrozně hustý, jako bylo to dobrý, jo. Děkuji, já si tam dnešního videa a dnešní video se podívám na 8 knížek, které jsem přečetla za měsíc. Červené. Červené. Je, pustinu si pamatuju. Krvavá cesta. To bylo dobrý. Dokonalý pár, ten si taky pamatuju, to bylo v mých knihách, všude prodávali. Tak. Máme ještě co říct? No, to bylo takový nostalgický video, budeme rádi, když nám napíšete, co jste četli vy. A jestli jste četli nějakou z těch podobných knížek, nebo jestli jste zaznamenali, že bychom něco zapomněli. Ale spíš nám napište, pokud jste četli nějakou takovouhle starší knížku, tak napište nám ty, na který by se neměl zapomenout podle vás. Že se třeba k tomu někdy dostaneme. Za mě to je Svůdné zlo a Loď mezi hvězdami. A za mě to je... Jo, ano, a Lady Taylor. Jiný, no, protože to je fakt skvělý. Na ty se zapomnělo docela jako brzo i po té, co vyšla vůbec. Teď jsem četla Láska a dělá to a nevím, jak je to starý, ale je to skvělý. Taky starší, to bych řekla taky 2-3 roky, no. To vám fakt doporučuju, výborně. Jo, Láska je skvělá a dělá to taky. Tak se mějte a uvidíme se znova u dalšího videa, nejspíš příští týden. Čau! Jak nejspíš, vždycky příští týden. Tak minulý týden nevyšlo, že? Ne? A pokud si na uvedené telefonní číslo objednáte jednu knihu do 10 minut, přijde vám i druhá, zcela zdarma pro vaši nejlepší kamarádku a to se... vyplatí. Aha. Jo, odběr, like, dobře. Budeme hrozně rádi, když nám tam hodíte odběr, like, zanecháte nějaký komentář a podíváte se na poslední video. A na konci se usmát.